Co jsou moje nutrienty? Denně konzumujeme potraviny, o jejichž nutričním složení nemáme úplné informace a často jde o potraviny podřadné kvality. Z toho pak plynou různé zdravotní komplikace, které se mohou projevit okamžitě, ale i za delší časové období a někdy až ve stáří. Lidé se snaží živiny nahrazovat výživovými doplňky a často doplňují to, čeho mají nadbytek. Existuje nějaká jiná cesta? Ano. Jeste kvalitní lokální potraviny a v dostatečném množství. Jak vám může aplikace Moje nutrienty pomoci? Nutriční analýzou jídelníčku a s přihlédnutím k osobnostním charakteristikám, fyzické aktivitě a doporučeným hodnotám aplikace zjistí, zda nutriční složení stravy splňuje vaše doporučené hodnoty a výsledky okamžitě zobrazí. Zároveň vás upozorní na nedostatky a podá informace o možných zdravotních rizicích. Nutriční analýzu lze provádět v rámci 1 i více dnů a třeba i celého měsíce. Analýza bere v potaz i minerální látky, stopové prvky, vitamíny i esenciální aminokyseliny. Příjem živin je porovnáván ke stanoveným hodnotám i k hodnotám vlastním. V databázi aktivit naleznete více jak 600 aktivit a sportů. Databáze potravin obsahuje téměř 1000 komplexně zanalyzovaných základních potravin a pokrmů. Nenalezli jste vaši oblíbenou potravinu? Nevadí. Vyberte živiny, ze kterých se skládá a kliknutím vytvořte potravinu vlastní. Vytvářejte z potravin vyvážené jídelníčky a v případě potřeby je kliknutím přidejte do jídelníčku vašich klientů. Zadávání dat do aplikace můžete přenechat i jim a pomocí vestavěného kalendáře kontrolovat jejich aktivitu i to, jak jsou plněny stanovené cíle. Pro komunikaci s klienty můžete využít vestavěného chatu a v případě potřeby si nechte zasílat zprávy na váš e-mail i telefon. Zadaná a programem analyzovaná data exportujte do denních plánů i výsledků. Podrobná instruktážní videa naleznete na našem kanálu YouTube. Máte nějaké nápady? Chtěli byste s námi spolupracovat? Neváhejte nás kontaktovat.